Díky, jste super. Tak pokud někdo tomu rozuměl po koncertu, samozřejmě může přijít, tak a budeme. Ta odměna bude CDčko a jestli by někdo i po něm toužil, i po té, co nerozuměl textu té písničky, může přijít za 50 korun, se můžeme klidně domluvit. A kdo nemá 50 korun a stejně by to chtěl poslouchat i doma, tak může si to zadarmo stát na internetu na www.skandaal.cz. Tak, to jsou naše internetové stránky, klidně na ně jukněte, platíme doménu, tak co by si tam nalezli, jenom na Facebook. A Lila. Tak necháme volit auto a půjdeme další písničky, kterou víme často, že Jakub Štrba, náš bubeník, a absolutně nechápu, kam on chodí na ty inspiračky. Čau. Písnička má krásný výstřední název a to je Holčička. Tak, pojďme na to. Byla malá holčička a daleko na vesmíru. Najednou si řekla, že dál už vidět nechce. Srazí jí meteor, že ztratila střevíce. Thank you.
pán s nejdelší hlavou. Pěkně spolupracovali a zpívali, malý moment, mimo tam si z kabelu. Tak se ještě motám, ale nevadí, dobrý, to je ještě horší, než to bylo, nevadí. Takže, dámy a pánové, máme tady předposlední super písničku a vy jste byli tak šikovní, že vás vezem na malý výlet do zoologické zahrady. A to přímo do pavilonu Opi!